V 90. to byly Duhoví šustáky, v 80. ABBA a Jeany z Tuzexu, v 60. Kubiška a natupírovaný vlasy. Kulisy se měnily, ale vždycky to s velkou láskou jinak bylo stejný. Kniha Jeden kopeček Šmoulový je soubor úryvků z mýho dětství, zabydlená retro doplňky a plná rodinných historek až do mládí mých babiček a dědečků. Kniha by měla být zastavením ve všedním dni a měla by ve vás vyvolat vzpomínky. Každý fejton je o něčem jiným a přitom jsou všechny o tom samý. Že rodina je to nejdůležitější. Díky ilustrátorce Elišce Podzimkové ožívají na stránkách fotografie členů mé rodiny. Nostalgie, nesmrtelné hlášky, vzpomínání na dětství a hlášení místního rozhlasu. Doufám, že se vám bude knížka líbit.